Tuhovaný prapor, který oznamuje jistým, že je stěna povrchu tratě nakropeno. Autokosů se používají několika farem. Ta lojka označuje překážku na trati. Vysoku květ je dutá lojka vyvěšena až za překážku, je zde hezký. Používá se modrá vlajka, upozorňuje jezdce, že musí nechat předjet své rychlejší soupeře. Bílá vlajka oznamuje jezdce, že na trati je pomalu jedoucí vozidlo. Žakonická vlajka, víme, co je, pyžamo, jak nám ukázal Jirošanák. No a taky ještě vlajka, černobílá, už je příště rozkulená. Napomíná, jestli to může být jeden začátečný start, ale může to být nějaký.